Takže nazdar borci, já vás vítám u dalšího videjka, budeme pokračovat, jak jsem sliboval v posledním videu, tak dnešní video bude strašně nabitý a proto není čas se zdržovat. Jako první věc, tak si ukážeme vlastně, jak postupuje náš hrad, tak jak můžete vidět, tak trošku si s tím tady hraju, opravdu s tím striderem si tady nafarmit a něco si s tím udělat, tak to je strašná rychlovka. Co mě brzdilo, byla taková bedínka, kterou jsem potřeboval, aby se mi efektivněji farmilo, což už jsme získali, jak jste viděli. Jako další věc, co bych se chtěl ukázat, tak se tamhle podíváme. Máme už tady odstavený všechny tři Tyakoly a je to z jednoho a prostého důvodu. Tady já už jsem si je schoval radši, tak tady už máme ty naše finálový vlastně Tyakoly s těma finálovými statama, který se určitě dají zlepšovat. Takže tady, když se podíváme na samce, no, stůj. Tak ještě jednou, já tady couvnu takhle malinko. Taky trošku couvnu. Tak, doufám, že se nebude hýbat, nebude. Tak, tady máme samce, jak můžete vidět, má těch 5880. 1500 staminy, i když ještě tady je větší, ale říkám, tu neřeším, 616 demič, 391,5 demič. Když se podívám na nějaký mutace, tak nemáme žádný. A to samé máme tady u samičky, takže úplně ty samé staty, tady už je ta lepší stamina, ale je to úplně jedno, váha to samý a zase ten velký demič. Mutace taky ani jedna. Ale co se mi povedlo tady, tak tady už právě máme první mutaci a tu jsem říkal, že by se mi líbilo do toho Dina nějak zapracovat. Když se podíváte na staty, tak tady se nevyšly právě ty healy a má menší váhu, jinak by šel damage. Ale je to kluk a dalo by se s tím pracovat, že tam z té samičky si vytáhneme vlastně ty nejlepší staty a do toho mláděte by se mi líbilo zapracovat tuhle barvu. Ta je úplně skvělá, je hezčí určitě než ty červený. Ještě by se mi líbilo zbavit se víc té modrý a jenom kdyby zůstal takhle černý s těma světlýma pruhama, tak ta Tyakola by byla úplně skvělá. Můžeme se podívat vlastně tadyhle na mutaci, je to z otcové strany, tak tady už nám proběhla ta mutace, je to mutace do barvy. Když chcete opravdu valit ty mutace, tak je dobrý třeba tu Tyakolu ani nepoužívat s barvama, abyste vlastně čekali na ty mutace, co se týče HPček, demiče, ale to bych třeba řešil u Rexe. Jo? Takhle u té Tyakoly ty staty jsou dobrý, líbí se mi ta barva, tak bychom si do té Tyakoly zapracovali i tu barvu a s tím budu vlastně ještě postupovat, takže to je jenom takhle na ukázku. Já ji tady zatím nechám takhle venku a teď se můžeme podívat, jak jsem to postavil. Tak nejdřív jsem si myslel, že to tady udělám slaměný, že tady vlastně já chci brýdit nějaký dyny, tak jsem tady připravil krmelce, ale jak se furt člověk vlastně učí, nebo myslel jsem si, že to tady budu mít rozdělený, tak se můžete podívat, že do té slámy ty zvířata se prostě propadávají. Jo, to je prostě hrozný. Potom já z toho dyna vylezu a takhle by ty dyni tady byly takhle zapadaný. Takže nakonec to předělám ještě zpátky do dřeva, anebo do kamene, uvidím. A proto je mám tadyhle šoupí takhle na tom dřevěném, protože to krásně funguje. Ta sláma prostě ne. Takže to by jsme měli první patro. Tady jsem si zatím udělal 2 líhně, samozřejmě můžeme mít u sebe 3 líhně, pak musíte mít zase nějaký odstup a můžete zase stavět další 3 líhně, takže to ještě přidělám. Není to zatím vůbec zapojený v elektrice, zatím jsem jenom stavěl, kraftil, farmil materiál, abych si to tady všechno mohl postavit. Už jsem se dostal i na chemičku. Tady máme tu naší první dedicatku, kterou střídám s metalem, s kamením a s to, protože úplně krásně se tady dá nafarmit už přímo do bejsky. Tadyhle mě stačí vlastně jít farmit se striderem, tady mi to napadá. Ta bedínka je otočená vlastně tímhle stylem a já když chci, tak z té bedínky jsem schopný všechno vyhazovat, anebo dneska, jak víte, tak jste schopný všechno pobrat najednou, takže já to vezmu, vyhážu si to tamhle k trezoru. Na to je luxusní byt, že si to byčnete a vlastně uklidíte všechny ten materiál do trezoru. Udal jsem první 3 trezory, jeden bude na nějaký mý věci, armory, nějaký uspávání, oblečení, zbraně a tyhle věci. Další bych se měl na struktury a na vybavení a tenhle 3. zatím na materiál. Tak jak jste si mohli všimnout, tak jsem tady zainteresoval do toho i vlastně pec na metal. Tady máme nějaký smithy stůl, fabrikátor. Dal jsem si sem jednu ledničku, která bude spíš jenom pro mě, tak na jídlo, na pití, až si začneme dělat. A co se týče vajíček, kýblů, všeho možného, tak to jsem udal tady nahoře. Tady nahoře bych jsem chtěl rozjet vývařovnu, takže jsem tady udal řadu lednic, 3 udírny prozatím. Udal jsem tady oba 2 cooking poty, tenhle ten se bude hodit na vymýšlení receptů. V tomhle tom už to samozřejmě vařit, jak můžete vidět, nemám tam zase ještě vodu. Tady mám zatím udlaný takhle dveře a vytaženou trubku ven. Takže to se bude ještě dozapojovat. Co se týče střechy, tady přijde další schodiště nahoru a to už vlastně budeme úplně nahoře na baráku. A tam bych jsem to chtěl vyřešit velkýma vratama střešníma a tam bychom mohli používat lítáky. Mít tam třeba Wyverny, mít tady Argíky, mít tady prostě lítáky. Tady mi chybí dodělat ještě tenhle roh, ale říkám, dělám to postupně, dělám, když mě to baví a za tu chvilku vlastně, co vyšlo poslední video, tak si myslím, že to tady vyrostlo docela dost. Když si vezmeme technickou stránku, tak říkal jsem, za tím barákem bude velká vodárna, tam udělám opravdu kaskádu vlastně těch zásobníků na vodu, aby jsem vodu nemusel řešit za celou dobu, co budu hrát. Prší tady, říkám, docela dost často, takže by mi to mělo stačit. Co se týče elektriky, tak to mám vymyšlený tady dole. Tady mám vlastně takhle hozený připravený motor a vytáhnul jsem si kabel přímo ze spoda, ona tam teď je ta slavněná podlaha. Ale přímo na kraj podlahy mi končí vlastně elektrický kabel, který já si budu rozvádět a už si zapojovat zásuvky přímo tam k těm zdrojům, kde já chci, aby se nestalo to, že postavím někde nějakou ledničku nebo něco a bude mi tam trčet kabel přes půl bejsky, takže to se udělá tak, aby to bylo profi, aby to nebylo vůbec vidět. A samozřejmě tady ty prostory, to se všechno dá využít na zvířata, na kytky, jo, to si všechno postupně tady uděláme. Tak, co jsem udělal tady z té strany je to o trošinku širší, tak je to udělané kvůli peci. Takže tadyhle jsem vlastně zastavil takhle pec, aby nám netrčela venku. Krásně to funguje, když jsem přijdu ze Striderem nebo jsem přilítnu s Argíkem, tak jsem si to dával tady přes dveře vlastně rovnou do pece, ale teď, když už máme vevnitř takovou bedínku, tak teď už je to úplně jednoduchý. Jo? Teď já už si farmím tam někde vzadu a tady už se mi to kupí vlastně v bedně. Tak, to bychom měli rychlou tadyhle prohlídku. Jak říkám, tyhle Tyakoly už jsou k ničemu, tady se nám narodila ještě jedna. Tak můžeme kouknout, zase vidíte, tady je teď po tátovi, akorát má zelený bříško. Akorát jsem si neuvědomil vůbec, hele, tam má zrovna ty velký staty a je to samička, takže tu klidně můžeme vzít taky. Chování dáme nejnižší, půjde takhle k nám ke krmítku, ať tam nepřekáží. Vůbec jsem neplánoval, že tady budu další mít, ale budiš. A teď už se vrhneme na to, co já chci. Takže chci ochočovat, budou to vlastně jenom prostě sestřihaný. Uvidíte přímo, jak jdeme tamovat, jak jdeme nahánět zvířata a pak zase další a další a další. Ale aby už jsme si mohli dělat profi zvířata a aby to odsejpalo, tak to povalíme na kýblech. Kýble, co vy tady spíte? Jste se nějak zabugovali? Tak kýble, aby nám fungovaly, aby jsme si mohli uvařit, potřebujeme tenhle velký hrnec, dá se to dělat i v malém, ale potřebujete vodu. A my si začneme dělat basic kýble, to jsou úplně ty jednoduchý, takže bobule už tady mám připravený, fiber taky, vodu taky, takže mi tady stačí dát ještě pečený maso, což by neměl být problém, protože já si zásoby dělal. A samozřejmě tam musíme dát vajíčka. Na tyhle ty obyčejný kýble je tady různých dinů, který můžete použít, ale my máme Vultura a máme Doda, takže tyhle ty vajíčka my použijeme. Takže to je Dodo, tadyhle máme ty Vultury, já to vezmu opatrně, aby se nebyl převážený. Tak. A je tady ještě Dilo a to si myslím, že by tam mělo jít taky, to jsme vlastně našli. Tak, můžeme to tam hodit, zapnout a už nám to jede. Takže já tady vykraftím kýble a vozu si zase u další várky. Tak, jak můžete vidět, tak se nám povedlo 47 kyblíků, což jsem teda spokojený, zbylo tady spousty věcí. Tak já to s dovolením odnesu, protože teď už bobulky tady potřebovat nebudem, maso taky ne, já si myslím, že to můžeme hodit všechno do krmelce. Tak na regulár kyble potřebujeme uzený maso, kukuřice, brambory. Tady vidíte pár záhonků, bez nějakého skleníku a po jaký době já jdu dělat kýble a úplně mi to stačí. Měl bych to zapnout a mělo by to fungovat. Takže to máme regular kýble, tam byly ještě simple kýble, na toho nemám právě pteráka, nemám raptory, nemám tyhle ty menší zvířata, takže zatím simple kýble budou. Tomu se budu muset dneska taky pověnovat, protože ty kýble taky samozřejmě chci. Všechno, co už od teďka budu chtít ochočovat, tak samozřejmě, abych ochočoval přes kýble, je to nejefektivnější, je to nejrychlejší a nechci se zdržovat něčím jiným. Tak teď, když se na to podívám, tak tady mám mít vajíčka z Argentavisu, primaso, citron, mushroom houby, fiber, voda, to všechno bych měl. Jediný, co nemám, tak je sap. To je přesně to, co jsem říkal, že si budeme muset dát platformu a udělat si nějaký sap. Takže já teď 100% vykraftím nějaký kohouty, aspoň 3 dojdu udělat okamžitě. Platformu dolítneme někam na kraj Redwoodu, tam to položíme a musíme tímhle s tím začít, protože to je špatenka. No, akorát 3, super. A jdeme si to položit. A my vlastně nám, než se to tam naplní, tak my můžeme v klidu zatím jít ochočovat. Takže, tady jsme si postavili tu naši platformu, ty naše 3 kohouty, já se ještě vrátím, protože jsem neměl zapít natáčení. Takže použil jsem normálně 3 kohouty, platformu, jinak taková vychytávka, když budete chtít stavět z Wyverny a seskočíte, tak ona vám automaticky po chvíli tak vždycky bude slítávat dolů. Proto jsem třeba dřív měl radši Griffina, když jsem ochočoval Rexe a to mohl jsem z toho střílet. Teď už to můžu dělat i s Wyvernou tím stylem, ale že já seskočím a hned si tu Wyvernu na sebe písknu. A tím vlastně, když si ji na sebe napískáte, tak teď já už si seskočím a vím, že ta Wyverna už mi dolů nepůjde. Je to zase jenom nějaká vychytávka pro ty opravdu, co začíná. Já myslím, že plno lidí ten ark už má tak najetej, že je to už pro každého stará věc, ale říkám, zase budou nováčkové, kterým bude to třeba zlobit ta Wyverna, tak jenom abyste věděli, co s tím dělat. Stačí si písknout na sebe a pak vlastně už vám zůstane stát a můžete z ní střílet. Ale stejně radši furt mám Griffina. Tak, teď to bude rychlovka. Takže odpískám si Wyvernu samozřejmě. Jako první věc, tak si tady zapnu vlastně, připravil jsem si posledně už náboje, takže dám tam nějaký narkotika, víznu to sem. Mám tady nějaký teda předkraftěný náboje a uděláme si nějaký šokovky, mám tady 98 metalů, což já dělám 2, to bude, něco nám to dá, 49 čipek. Takže to si určitě sebou vezmeme. Teď si uděláme lepší longnecků. Jak jste taky mohli vidět, tak už tady mám blueprint. Není to úplně nic výrazného, kdyby to byla aspoň 200, tak lepší, ale nemám ani polívku, abych si změnil staty zatím. Ale určitě bude lepší než primitivní. Tu si vezmeme nahoru. 2 longnecky dělat nebudu, radši si těch zbraní udělám víc až potom, co budu dělat přes crafting postavu. Teďko na to základní a rychlé ochočování bude stačit tohle, takže si vyrobíme jednu. Super, to můžeme uklidit. Určitě si vezmu sebou boly, samozřejmě. Ty si můžeme hodit místo louče. Budeme asi v tom, co máme na sobě, půjdeme i s naším synomakropsem. Vezmeme si nějaký prázdný kryopory. Teď bychom si měli zkontrolovat ty naše šipky. Pecka. Hned si můžeme longnecku nabít. A samozřejmě musíme si vzít ty naše kýble. Takže kýble už já mám připravený tady. A vezmu si jich, takhle to rozdělím a takhle to rozdělím. 12. Ale radši si jich vezmu víc, už jsme se o tom jednou bavili. Vezmu si ještě nějaký narkotika, radši a jdeme na to. Takže máme tady první oběť, je úplně barevný a kraslice, nevadí. Tak, musel jsem si vzít harpun v sítě samozřejmě a jdeme na to. Jo, měla by to být rychlovka. Tady ta zóna by měla být i v pohodě. Tak u těch mavingů mám vyzkoušený, že prostě většinou třeba do té hlavy to vůbec nedává hit. Jo, až teďkom vlastně se to zaregistrovalo. No a do hlavy prostě nic, takže na to dávejte pozor, abyste zbytečně nestříleli. A to radši vezmu do zadku a to, co já bych sem chtěl ušetřit těma headshotama a tím, že já nedávám ten hit, tak uspinka. Tak stejně ty šipky vyplácám úplně zbytečně, takže radši si u toho Mavinga takhle nastřílím do zadku a je to vyřešený. Pak je dobrý vědět přímo počet těch kýblů, třeba dá tam o jeden navíc, aby vám zase on zbytečně nežral ty kýble. Jo, takže já vím, že by to mělo být na 6. No a tak ani ne vlastně. Jo, já jsem neměl, na tom Dododexu jsem si nezměnil vlastně nastavení. Jo, takže máme našeho prvního Mavinga, 202. To byla rychlovka, prostě tyhle ty dyni se dělají rychle a to sranda mač. Tak, jdeme na další. Tak, můžeme zkusit, jestli teď to tady bude fungovat. Jo, a vidíte, zase do té hlavy to prostě nejde. Teď. A zase ne, tak já se radši tady střelím 3 šipky do zadku a mám jistotu. A je to prostě rychlovka. Tak, počkám zase 2 minutky. Nebo spíš 4. Tak zase jsem tu slyšel Oviraptora, já si myslím, že je za tím balvanem. Nikde tady ho u mě nevidím, tak já toho Mavinga jdu nakrmit. Kdyby náhodou. A je to. Tak, máme dalšího. Tak a můžeme pokračovat. Tak, tady mám další oběť a to je Pteranodon, který ho budu potřebovat za prvý na vajíčka, na kýble, na ty simple kýble a za druhý pomůže nám to s ochočováním třeba Argentavise, jak jsme si ukazovali tu naší easy tamovačku, tak určitě na to využiju i Pteranodona. Tak tady jsem viděl zase 2 ty Oviraptory. Jsou hrozný šmejdi. Jinak, jestli jste si všimli, tak mám vyplay už Demič. Říkal jsem to v jednom videu, že rád bych to vypnul, že vám to nebude vadit, protože jak jsem zvyklý Sofika, tam to prostě není. a mě to akorát rozčilovalo, jo. Tady to kazí zase FPSK, jo. Takže já si to radši takhle vypnu. A to lítáš nějak vysoko, kámo, ale... Lítáš nějak vysoko. A je to. Tak, měl by to být asi na jednu šipku. Jasně. O, EQ 150, samec. Tak to bychom si museli dojít ještě pro mrkvičku. To by bylo taky zajímavý. Tak tady vidíte ten rozdíl, jak dlouho trvá, nebo ono to je asi střižený, jo? Ale jak je velký rozdíl, když toho pteráka třeba dělám primasem a Mavinga jsme dělali kýblema, jo? U toho Mavinga to trvalo 4 minuty a tady primasem, já nevím, jak už tady dlouho stojím, ale je to podstatně delší, řekl bych tak 3x tak delší. A je to znát prostě, tam i ty procenta efektivity jdou prostě o něco dolů, protože nemám to zas až tak boostlý, aby se to udělalo na 100%, jo, zatím je to 99,9, ale myslím si, že to ještě o něco spadne, uvidíme. Tady teda běhá kdo ví kde co, ale... Klidně, ať už tady hladový. No a budeme to mít takhle spouký najednou. Já si tamhle počkám, až se zvedne. Tam ho dojdu hned schovat. Tadyhle si můžu připravit už kryopod. A máme první várku nachytáno. Přibudou nám další vajíčka, další druh vajíček, takže budeme moct dělat simple kýble. A... Samozřejmě pteráka si použijeme potom, když se vezmeme tam movačku a pojím už pro pořádného argíka. Tam ty argíky zlikvidujeme. Tak, on už se nám zvedl. Tak. Taký blbo maso. 6 minut, to se zkazí, takže já si maso nalovím nový. Tak, můžeme to do něj asi hodit. Já jsem si teda všimnul pozdě. Myslel jsem si, že to je samec. Ona to je taky samička. Což nevadí teda, akorát nás to zdrží asi o dalších 10 minut. Ale to je v pohodě, tak je to zase na 3. Takže to je dobrý. A ještě si chvilku počkáme, tak jo. Tak, tady si můžete všimnout, koukali jsme předtím, tak tam ten Pteranodon, když ležel, tak měl 1200 něco. Tenhle ten už má jenom 900. Výdrž plus minus byla stejná. Váha taky. Tenhle ten má o něco větší damage. A tak tady vidíte prostě ty staty, jak se furt hejbou a prostě musíte si u toho dyna, budete chtít hledat lepší a lepší HPčka, tak prostě musíte pokládat zvířata a hledat ty HPčka prostě. A najdete, vždycky najdete lepší, budete muset třeba položit 50 zvířat, 70 zvířat, jo, prostě to uspávat a hledat ty staty, ale jste schopný potom opravdu si najít parádní čísla. Hlavně je to o tom, že vy třeba ty čísla docílíte taky brýděním, ale vy tam strávíte strašně času, budete muset dělat strašně moc babyn, a furt to brýdit a furt u toho bejt a furt maso a krmit a všechno možný, abyste se vlastně dostali na nějakou tu hodnotu, třeba mutacema, ale vy budete schopni to najít přímo tady na mapě, jo? Třeba plácnu tady u toho pteráka, tak bude mít třeba 1400 staminy a vy začnete na nějakým pterákovi, který má třeba takhle 900, jo? A vám bude trvat kolik dní, ne-li týdnů, než se na těch 1400 dostanete vůbec, abyste začali blídit a já v tom stavu budu teprve začínat, jo? Takže o tom to právě je. furt hledat, a to uvidíte, až budeme dělat Rexet, jaký tam budou obrovský rozdíly a co všechno my budeme schopni najít. Tak, super. Stoj. Ať mi tady nelítáš. 1360. No, můžeme koukat potom na tamtoho a ten si myslím, že bude hodně jinde. A jenom tak pro zajímavost. Tak, kouknu k sobě. A tenhle má 1625. Jo, to je tak velký rozdíl. Tak zalítnu na base. Musím vyprázdnit kryopody, vzít si nový. A budeme pokračovat. Tak, doma jsem se přezbrojil. Vzal jsem si teda další kýble, vzal jsem si tamovačku, další kryopody a myslím si 35 šípů, šipek to by mohlo stačit a jdem se podívat na nějakého toho Argika, no. A samice 145, ale máme docela dost daleko tamovačku. Přemýšlím, že bych ji postavil tady, ale zase tady nemám nic na obranu, když nám sem přijde nějaká puma. Musíme doufat, že ne teda. Tak. Ne. Tak. A poslední. Tak. Jdem si pro něj. No, proto. No, proto. No a je náš. Tak, tady jsem někde viděl tu pumu. A on tam s ní bojuje Stegl, tak to je dobrý, já myslím ten Stegl, že ji tam udolá. Tak. No, pecka. Tak, to máme samičku, Argika, 145. Jíly, taková klasika, výdrž, klasika, váha 608. Bývá i lepší, když se položí, může mít i 700 a bude mít pěkný damage. To si pak můžeme teda zkontrolovat. Tak, Argik nebude potřebovat ani narkotika, to už vím teď. Tady přidáme asi staminu. A budeme jenom čekat. No. A já teď, že mám čas, dost dlouho času, tak já teda praskám, vezmu Wyvernu a letím pro sap, doufám, že už tam nějaký bude a musím udělat nějaký superior kýble. Vajíčka na to mám, všechno na to mám, chybí nám jenom sap. Tak, kde máme tu plošinu? Tadyhle. Doufám, moc dlouho to tady není. Tak doufám, že tam něco bude. A takhle. O, tak jo, tak to je pecka. 20, 40, tak by se měl mít 60 kousků. Což je teda úplná bomba. Dobrý, praskáme to uvařit. Ještě taková vychytávka, hodně to používám, když hraju na singlu nebo solo serverech. Tak když jste sami na mapě, dá se to dělat i na ofiku, jo? Když jste solo na mapě, máte třeba prázdný server a potřebujete si někam odlítnout, tak se nemusíte bát z toho místa zmizet pryč, protože jakmile tam není jiný hráč, tam mapa není jakoby načtená, tak tomu vašemu dinovi se nic nestane. Je to jako když tam není, prostě na té mapě. A tam je potom třeba takový risk, když se vracíte, že zrovna už se tam můžou naspavnovat jakoby zvířata. Většinou, když na tom místě čekáte, hlídáte si to zvíře tak si to tam vyčistíte a nic se vám tam nic moc nespavne. Ale když odletíte a vrátíte se, tak tam můžou být naspavnovaný nový zvířata. Ale to, že už jste pryč vlastně a není tam mapa načtená, tak v tu chvíli vlastně se dá říct, že ten váš dino je v bezpečí. Holo, tady máme nějakýho eventovýho frajera. Takhle, takhle. Takhle. Ještě tam bylo nějaký, ne? Jasně, ještě jedno. Tak. A už vlastně jenom fiber a voda. Takže to máme taky hotový, se dá říct. Zapnem a už by to mělo valit. Jasně. Tak a na Argentavise s mým nastavením by měly stačit 4 kýble. Tak si tady počkáme akorát. Tak a měl bych mu tam dát. Dám radši víc. Nice, nice, můžeme hned zkouknout, 130 000 healů, nic moc, 1000 staminy, tak to má hodně dobrou staminu. Váha nic moc a pěkný damage, jak jsem říkal, ale hodilo mu to hodně bodů do staminy. A 1000 staminy ze startu, tak to je hodně dobrý. Yes. Takže to nám taky krásně vyšlo. Tak mám silnější longnecku, tak by to mělo stačit. Já myslím ještě tak 2 a spí. Tak, nice. Takže vrátili jsme se z výpravy, já myslím, že tohle nám zatím bude stačit. Když se podíváme nahoru na hrad, tak tam máme už nějaký teda lítáky. Hlavně máme už tam ty naše nový arčíky, tamhle dole máme ty starý, ty jsou čistě jenom na vajíčka. Máme tam ptery a tady pod náma zatím máme ty naše karboné misky, prasata, tyakoly. Mavinga máme tamhle jednoho na kameni, druhé je vevnitř. A jak se můžete podívat, tak jsem si vrátil úplně kompletně nastavení, abych tady měl vlastně i tu trávu, že jsem neměl holou podlahu, nebo vlastně tady ta tráva nebyla vidět. Jinak dal jsem vám odkaz pod video poslední, můžete se podívat, tam je to kompletní kiškovo nastavení, koho to zajímalo. Můžete si to vyzkoušet nastavit, na PvP je to úplně luxus. Tak teď se můžeme podívat jenom v rychlosti, tak tadyhle máme nějaký karboné misky. U těchto z těch zvířat, jako jsou tanky, tak je strašně jednoduchý vlastně dávat staty dohromady. Tady jediný, co vás zajímá, tak je opravdu, tak jsou jenom healy. Víc vůbec nepotřebujete, takže hodně dobře a hodně rychle vlastně ty karboné misky se dají blídit, dávat tam ty healy dohromady. Všechno ostatní můžete zabít, nemusíte hledat damage, staminu, váhu, nic, prostě je to úplně zbytečný, takže ty želvy jsem ochočil dva důvody, hlavně vajíčka a druhý důvod, budu chtít nějakou tu sošku si ochočit a ta želva se nám na to bude luxusně hodit, takže proto je máme na bejsce. A můžeme se podívat, tak máme tady nějakých 4900 healů, víc mě nezajímá. Tadyhle u samce máme 4788, ale můžete se podívat už u toho levelu, tohle to byl vyšší level a má menší HPčka. Jo, to je přesně o tom, co říkám, jak se vlastně hledají ty staty. Takže ta želva třeba má víc healů jak ten samec, i když je vyšší level. Jo. Takže proto je lepší vždycky hledat víc zvířat. Tadyhle máme hodně malý healy, jo, tady to třeba skočilo do demiče, si myslím. A to je úplně zbytečný, to vůbec nepotřebujeme. Ale je to samice, takže nám bude dávat vajíčka. A tady máme dalšího samce. A taky, jo, 224 má 3780 healů. Když to vezmu s touhle samicí, tak tahle samice má vlastně menší level, ale má nejlepší HPčka ze všech želv. Takže já tady vyberu potom toho samce, který má větší healy, toho druhého zlikviduju a budeme mít vlastně tady tři želvy na páření a budeme tady hledat jenom healy, čekat, až tam skočí nějaká mutace do healů. Jo, ty želvy, to je strašně jednoduchý. Další, tak jsem ochočil čuníky. Tak na ty čuníky se můžeme taky podívat. Tadyhle samec má 4500 healů a 10350 jídla. Tak ten má 5580 healů a má 13225. Jo? Takže já už bych byl třeba spokojený tady s tím samcem, protože bych si řekl přes 10 000, to už je dobrý na startu, ale jak se můžete podívat, tak jsem ještě ochočil jednoho a je to 13 225, takže je to úplná pecka. Myslím si, že když ty prasata budete hledat třeba dál, tak tam těch 15 000 najdete taky, ale tohle pro mě je úplně dobrý. Co mě tak zajímá u těch prasat, tak je hlad, to je asi nejdůležitější. A pak můžete kouknout na nějaký healy, třeba aby měl větší healy, protože s tím půjdeme na bose, na nic jiného ty prasata nebudou. A tam je dobrý, když máte dobrý sedlo, větší healy a samozřejmě pořádný hlad, abyste mohli healovat ty naše rexy, terezy, nevím s čím půjdeme. Tak a tahle samička, Tady můžete vidět, že má hodně malý hlad, tam má po 10 tisíc, ale má největší hýly. A to je to, co my budeme chtít spojit, tadyhle ty hýly a tadyhle s tím samcem vlastně ten hlad. A to až dáme dohromady, tak tyhle prasata zlikvidujeme. Samozřejmě to musíme mít u samce samice a začneme si připravovat vlastně prasata na bose. U těch želv to samý, tam si najdeme největší hýly, samce třeba 3-4 samice, tohle se taky zlikviduje a vlastně už tady bude generace, která bude připravená na brýdování a na to ty želvy třeba použít na tu sošky. Tak, v náhledáku jste mohli vidět tu naší Tyakoleu, to už jsme si říkali na začátku videa, takže na to já se budu chtít taky soustředit, aby jsme dostali vlastně barvu do těch mladých počet, ta se mi líbí, nemá teda ty staty, to jste viděli, ale jinak super. No a co se tady týče tadyhle lítáků, jak jsem říkal, tak tady máme vlastně samce, 2 samice pteráků, tady u nich to řešit nebudu ty staty, jo, jsou tam taky rozdílný HPčka, stamina, ale prostě na tom lítání s pterákama nebudou na PvP, takže nepotřebuju nějaký special, breednu to jednou, aby měl breedovanýho a to mi úplně stačí. U Argíků tam bych třeba mohl řešit ještě váhu, tady ten má třeba 688 váhy, ten samec má 680, jo, takže plus minus je to stejný, takže mně stačí taky brýdnout si je a víc u toho neřešit. Jo. Tadyhle bych mohl potom třeba kouknout na tu staminu nebo na HPčka, na damage, kdyby jsem si chtěl udělat RGky, kdybych si mal lítal někde a něco zaběl, ale na tohle já RGky nikdy nepoužívám, to si radši vezmu, já nevím, 3 Tyakoly a půjdu na výpravu a bude to větší zábava, než se motat s RGkama. Zase jsem taky koukal na videa, to je potom chaos, je to úplně zbytečný k ničemu. A tu cestu si ani neužiju. Tak, tadyhle já hlavně sbírám vajíčka, aby jsme mohli dělat další kýble. To je asi nejvíc důležitý. Tak, jak jste viděli na začátku, jaký už máme hradík, dodělám tam ještě jednu tu věž. Určitě se udělá ještě nějaká výzdoba. Tadyhle se zprovozní ještě spousty věcí. Tady se už začnou stavět nějaký chlívky na ty naše zvířata. Nějak to tady zkulturnit. A už začnu bourat zelený obelisk, to už tadyhle celý kompletně vyčistím a radši si tady udlám stáje, udláme si to tady nějaký pěkný a to prostě zase, až budu mít náladu, tak nejdřív musím dodělat ten roh, tam chybí jedna věž a to asi si myslím, že bude teďkon prvořadý. Tady bych možná ty starý RGky na ty věže mohl využít, tamhle to mám na agresiv, ten mi tady vlastně hlídá ty lítáky, když se tady občas objeví nějaký RG, tak bychom je potom mohli využít. A jak jsem říkal, tak za barákem udělal jsem si vodárnu a dělal jsem už spousty hýlovaček a vařil jsem a úplně krásně to funguje, takže myslím si, že také to zatím nechám, za tím barákem to vidět není. Tady v nejhorším by šlo ještě přidělat plošinu třeba na Wyverny, ale to už bych jsem chtěl tady s těma platformama potom dát nějak dokupy, takže tak. Tak já si myslím, že tohle by pro tohle videjko mohlo být všechno. Už vás můžu teď pozvat na další videjko, už teď vím, že příští díl navštívíme zase asi dvě mapy a budu si chtít sehnat věci, které tady nejsou, což vím stoprocentně. A ochočíme si nějakýho dyna, který tady taky na mapě není, takže máte se na co těšit. Jestli se vám videjka líbí, zase hvízděte tam like, to se mi strašně líbí, že vím, když tam ty lajky jsou, že vás to baví. A ty, co nemají odběr, tak šup tam s tím odběrem. Říkám, během chvilky tam naskákalo asi 50 odběrů, což je luxus, takže za to moc díky a uvidíme se u dalšího videjka. Mějte se krásně a čau.